Zdravím vás, mý milí přátelé mluveného slova, audioknih zvláště. Je tady druhý wrap-up knižního banketu, a to za měsíc říjen a tentokrát audioknižní. Tento měsíc u mě nebyl co do počtu audioknih, které jsem doposlouchala, úplně nabitý. Nicméně jedna z těchto knih trvala přes 20 hodin, takže doufám, že mi odpustíte, že vám dneska řeknu pouze o třech. V říjnu jsem totiž doposlouchala knihu Fox. Tuto knihu jsem si koupila v červenci jako e-book, četla jsem ji od prázdnin na přeskáčku, moc se mi to nedařilo, v původní angličtině. A byl to právě Fox, který mě přiměl k tomu, že jsem si založila členství v Audible a začala poslouchat knihy v angličtině. Z nějakého důvodu pro mě bylo přijatelnější tuto knihu nakonec doposlechnout, takže zhruba třetinu jsem přečetla a zbylé dvě třetiny jsem si dala v audioknižní podobě. Je to smyšlená young adult fantasy, kde masky hrají důležitou roli v tom, že pomáhají zprostředkovat magii. Ta magie je založena na barvách, takže barva si vás vybere, mluví k vám a vy získáte, pokud jste tedy silným uživatelem, tuto masku. Angličtina to pro mě byla dostatečně jednoduchá, aby bylo možné jí rozumět a vypravěč je mladý hlas, příjemný, mluví tak akorát rychle. Byl to super zkušenost jako první anglická dlouhá audiokniha. Takže doporučuji jak po příběhové stránce, tak po té poslechové. A knížka tedy ve fyzické podobě vypadá taky velmi hezky. Ale to není to nejdůležitější tento měsíc. Protože tím největším, co jsem v říjnu poslouchala, byl Temný les, což je druhý díl Problému tří těles, vydané Audiotékou, načetl Zbyšek Horák. V Problému tří těles se mi Zbyšek Horák hodně líbil. Ten jeho hlas mám ráda, jeho projev, fakt jako tam jsem problém neměla. V této knize jsem si ovšem uvědomila, že spíš než využití jednoho herce by se hodilo udělat to způsobem, jako je mycelium, to znamená najít ty jednotlivé dějové linky, aby každou z nich četl jiný herec. Zbyšek Horák by si klidně mohl nechat toho hlavního Číňana. Omlouvám se, jména nebudu reprodukovat, prostě si je nepamatuju. Což je další problém této knihy. Je tam hrozně moc čínských jmen a věřím, že pro běžného středoevropana je prostě nemožné si je všechny zapamatovat. No a tím, že oni ani nemají nějak výrazně odlišený tón hlasu, nějakou barvu, nějakou změnu, dost často byl prostě problém se zorientovat, která ta dějová linie zrovna ubíhá. Čemuž nepřispělo ani to, že v knize v podstatě nejsou znělky mezi kapitolami, mezi těmi částmi, je jich tam velmi málo. Mohlo by jich tam víc, protože jsou boží. V té první části přecházejí z minulé knihy, je to takový ten zvuk handpanu, hrozně hezký zvuk. V té druhé části jsou potom takové trošku klasičtější. Ničemu to nevadí, ta změna atmosféry odpovídá ději v té knize. Ovšem, těch víc hlasů by tomu fakt hodně prospělo. Další věc, která by tomu fakt hodně prospěla, by byl jiný režisér. Jakub Tabery v tomto smyslu není úplně ten, kdo by vládl nad hercem, protože, jak jsem slyšela, obvykle spíš nechává toho herce, aby si našel svoji cestu a koriguje je poměrně minimálně. Tady by se to fakt jako ale hodilo, protože ta kniha je dlouhá a potřebuje nějaké víc odlišení, víc odlišit ty dějové linky, víc vést toho herce k nějakému kultivovanějšímu projevu. Jsou místa, kde ten Zbyšek Horák prostě kolísá tím hlasem nesmyslně, dává důraz na špatná slova ve větě, kolísá příliš často. Jako dabér Jeremyho Clarksona je prostě nepřekonatelný, ale tohle není Jeremy Clarkson. Tohle je olbřímý čínská sci-fi. Takže chci od toho něco jiného. Přemýšlím o tom, že si možná ten třetí díl spíš radši přečtu, než bych ho poslouchala v audioknize. Což je škoda, protože tohle dílo si fakt jako pečlivou přípravu a pečlivé nastudování zaslouží. Mrzí mě to, ale Temný les nemůžu úplně s čistým svědomím doporučit. Je to fajn, ale není to super. Rozumíme si? No a po tomto obřím mnoho dní, týdnu, možná trvajícím zážitku jsem potřebovala takovou fakt jako jednoduchou jednohubku. A tak jsem sáhla po knize, kterou jsem dostala na Audible, jakoby zdarma. Úplně zdarma není, protože
K jednomu kreditu, který si zaplatíte, získáte možnost každý měsíc stáhnout si dvě audioknihy z výběru Audible. Už nevím, jestli to bylo v září nebo v říjnu, každopádně jednou z knih, kterou jsem si takto vybrala, byl Feeding the Dragon od Sharon Washington, což je americká herečka, která u nás není příliš známá, nicméně určitě jste ji v některých filmech vysílených i u nás mohli potkat. Tato kniha má podtitul Pravdivý příběh dívky, která žila v knihovně. Naláká tedy spoustu lidí, kteří milují knihovny a chtějí vědět, jaké to bylo vyrůstat mezi knížkami. Což ovšem není úplně hlavním těžištěm tohoto vyprávění. Ona celá má jenom asi hodinu a půl. V podstatě jsou to vzpomínky této herečky na dětství, zahrnuje to různé epizodky s jejím otcem, strýčky, výletem do jiného státu. Dějově to není až tak zásadní. Je to příjemné si poslechnout, ale není to nic, co by vám změnilo život. Ovšem, co je úplně super, je právě hlas a projev samotné herečky, která si to sama tedy napsala, připravila a přečetla. Tím, že herečka naprosto perfektně paroduje přízvuk všech těch členů rodiny, newyorský, černošský, z gangu, bůh ví odkud, ani to všechno nepoznám, je to ale úžasný, je to v podstatě téměř, bych řekla, dramatizace pro jeden hlas. To je Feeding the Dragon. Přiznám se, že tahle kniha mě fakt hodně bavila. Nechci říct nadchla, nadchl mě hlasový projev, ne ten příběh, jinak to bylo úplně super. A to je pro tento měsíc všechno. V příštím videu budu 5 ódy na Harryho Pottera, načteného Stephenem Fryem. A ne tak 5 ódy na Alias Grace, což je kniha Margaret Atwood, kterou načetla Lucie Pernetová, Pavel Batěk a dva další herci. Už teď se těším na další video. Doufám, že se u něj znova uvidíme a mějte se krásně. Ahoj!